bych došli, ale mám tu jednu zlatou minci, výhradě pro šampiony. Skvělej dokonalý, tam nepropustný. Co ty na to? Vynikající nabídka. Holka se zárukou. Tak fajn, hezky ho navlíkneme. Nemůžeme si chvíli povídat. Jo. No jo. Dobře. Edvarde, jsi tu obchodně nebo za zábavou? Spíš obchodně. Tedy obchodně. Dobrá. Budu hádat. Řekla bych, že... Advokát. Advokát. Proč to je to advokát? Vypadáš tak. Prostě tak vypadáš. Asi jich znáš hodně. Obšel trochu. Co je to? No. Zachytí Dobrý večer. Ahoj. Kam to večer? Kam se ráčíme? Třeba na bar. Napíšu to na účet. Se tak zírá. Proč tak zírá? Děkuji, advokát. Hezký večer.